drobnost před samotným pokračováním, který musíme ještě udělat dopingovou zkoušku. Ona je samozřejmě povinná. Víte, časná přestávka je dlouhá, můžeme se tam dostat nějaký doping. Tak pánové, rychle, rychle. Hlavní sudí zkontroloval všechno, je to všechno v pořádku, je to z toho správného, ano, je. A teď zkouška, hlavní sudí, to je jeho hlavní práce, bych řekl. Pak musí papírek nalepený na jazyku. A zdá se, že? A víte proti. A rytíři. A zase, že se to nezdá. A nakonec. Jo, ano, prosím. Malé zaváhání tam bylo, zřejmě úplně není všechno v pořádku, ale hlavní sudí nechává hru pokračovat dál. Já bych poprosil hlavního asistenta, aby nám dopravil kouli na střed. Máme posledních několik sekund, aby nám přestávka doběhla do zádního konce a mohli se pokračovat. Hlavní sudí zvedá praporek, kouká na běž, přesýpací hodiny. A hra pokračuje. A opět Havíři jsou nabuzeni s výborným stavem. Koule nám lítá zprava doleva, zleva doprava. Havíři tlučou, hlava, koule, nohy, jak to přijde. Znova nápor a zase zpátky. Je to takzvaná hra nahoru a dolů. Kapitán rytířů je nespokojen, běhá po ploše úplně osamocen, nechává se hůzko. Na uličkách, ale zdá se, že také vymyslel něco. Ano, pozor, popadl, velík, koními výměšky a volil kapitána Havířů. Z toho využívají rytíři a jednou na branku. A je to tady, ale bohužel rytíři nastoupili hned po půlce rychle do zápasu a stav se nám komplikoval. Je to 20-10 zatím pro Havíře, ale 20-10 už. A já si myslím, že tím je se chvilička na vaše skandování, kdy jsme trošičku po odpůdě Havíře začínají propadat. Takže, ano, výborný fanklub, paní, dáme spolčete tu klobásu a zakřičte si. Dobře, tak Havíři a ty rytíři. Kamínka rytířů. A hlavní sudí mě tady máchá praporkem, že máme urychlit hru a hra nám pokračuje. Havíři využili svou fyzickou sílu. Na městě je nalepené nějaké díky, to se mi zdá. Havíři klučou. Kapitán Havířů samozřejmě jede úplně na jinou stranu, než má. A jeden z rytířů sám nemůže s měchem hnout za živýho boha. Povolává kapitána obránce a opět se vrací do hry. Koule se nám přesouvá přes střed. A pozor, hlavní sudí je na zemi a to se nemělo stát. Jo, to je chyba, to je faul. Já se to máme přehlíd z západu hry. Hlavní sudí svou tu píšťalku. Sedí vyplivl, ještě bych vám říct, na ty píšťalce namotáno. Ale znova píská, ano, a signalizuje faul, je to faul. Já jsem na to upozorňoval, jediné, co se nesmí stát, nic hlavnímu sudímu. Povalen a volá si, ano, volá si, provinil se, je to provinilec. A vypadá to, ano, pozor, a je to hnědá karta. Pozor, ale našemu Havíři se to nelíbí a rozšlapal hlavnímu sudímu praporek a to vypadá špatně, to bude, ano, pozor, to byl osobní trest. Odneste to.
pravidel hlavní sudí nařizuje ještě trestné stílení. To je darmo, trestné stílení, které následuje po faulu na hlavního sudího. Nejen jiná karta osobní trest, ale i trestné stílení. Trestné stílení se provádí z možný ráže 60 cm. A co na to Havíři? Havíři staví zeď. Kapitán Havíři to ještě odkrokuje, společně s hlavní sudí. Je to tam takzvaná standardní situace, kdy hlavní sudí nechá kopat v blízkosti popudlového území, trestné stílení, kterého se ujme obávaný hráč Rolando. A pozor na uši! Trestné stílení, výborně, Rolando využívá a je to tady! Snadno projeli! Nepříznivě změnil. Rychlíci srovnávají a máme tady stav 2020 a to si myslím je už zamyšlení několik trenérů a psychologů si teď mnou hlavy, jak je možné, že z poměrně vyhraného zápasu se nám to úplně překlopilo do skoro poraženeckých nálad, ale nevadí, naši chlapci předvedli úžasný výkon, ostatně za ty jejich honoráře jsme na to zvyklí. Takže bych poprosil hlavního sudího, který evidentně kouká znova na přesný pasí hodin, zápas se nám chýlí ke konci a máme tady 4 minuty.